Ahoj, vítaj u ďalšieho super videa. Ak nedáš like a odber, tak sa ti zaviruje počítač hrozným vírusom. No, no prostě natočit další mapu, protože Michal.cz už jsme dohráli v minulém díle. Jste to video neviděli tady, tak tady nahoře to uvidíte. No jo, tam jen na to klikněte, jo, jenom na to kliknout stačí. Jenom ten jeden klik. Jeden klik. No a dneska jsem se rozhodl natočit tady nějaký miniature dropper, tak doufám, že bude miniaturní. The release, there are not release, to je dobře. Game mode 2 peaceful. Dobře. Modrá vlna tě teleportuje na begging. Prostě černá vlna tě protne do dalšího levelu, tak asi tomu rozumím, tak... Já už se nemůžu vrátit. To je dobře, takže level první jungle bridge. Prší, tyjo. Pobírá FPSka. A ještě. Tam se dej. Tak jo, a... Jo. I, tedy, výborně. Tak, já ten dropper rozhodně asi malinko, jakože... Budu muset sestříhat, protože jakože on to asi nebude moc lehký, že ano. No, já si to teda myslím. Tak budu doufat, že to bude úplně easy, protože i minule, já vím, jak jsem to dělal, prosím vás, já jsem to dělal takhle. Jsem se tady snažil zachytit, pak jsem to takhle úplně seskakoval jako totální slepice. Takhle. Tím jsem takhle chodil na další můstky. Já prostě jako best profesionál, že ano. Takhle, pak takhle krásně sem. Pak jsem si vždycky počkala, než se mi nabijou srdíčka. Jo, takhle zase sem. A pak už jsem viděl, že to asi nepůjde na tamten. Tak jsem to zase musel udělat takhle. A takhle. Takhle, dokud zase nedojdu k dalšímu. Tak, tady jsem zase počkal. A právě, že oni ty dropy mě dělali, že jdou vohcat. Takže, a tady, se pamatuju... Jsem to nedal, bohužel jsem to video smazal, bylo to ještě, když jsem dřív vydal videa na Vimeo, protože jsem si je bál videa na YouTube. Tak já jsem normálně tam neskočil do té vody. No výborně, kdyby tady měly být nějaký skryté čestky, jestli si to pamatuju dobře z minula. Ale já budu doufat, že tady žádný nejsou. Tak, no, výborně, jak jsme dodělali další level, teda první level. Oj, to jo, to tady měli špatně. Říkám, už jsem to jednou hrál. Teď Skyblock. A teď už to opravdu, což je Skyblock. Teď už to opravdu zkusíme si zahrát normálně. Jo, dobře. Tak. Já si pamatuju, že minule jsem to hrál ještě s hrobama. Takže vždycky jsem, no, prostě nějako, jakože, se mi tam postavil vždycky hrob, takže to bylo úplně úchvatný. A jakože to bylo prostě nejlepší. Hele, já můžu tímhle balónem. Jo, výborně, tohle vás hrozně baví. Mě to hned bylo jasný, proto jsem se to rozhodl natočit. Easy! Teda zase tak easy. What the fuck? Jako, co tohle má být? Pověz mi, co tohle má být. Tohle můžu použít tady. Nemůžu. Nic nemůžu, proč to tam sakra je. Dobře. OK. A to proč tady je jako? Můžeš mi to říct? Wow, you found the secret, heart. Jo, to bylo hrozně hard najít ten secret. A jako doopravdy to bylo neskutečně hard, jako to se nedalo najít. Tak, jdeme na další level. Space Planet. Ježiši, to
toho bojím. Vím, že jsem ty dropy taky i hrozně cheatoval, prostě jsem byl cheater normálně. I believe I can fly. I believe I can easy. Tak. Ty dropy jsou normálně úplně best easy. Co dělá ta modrá vlna? Jo, to bylo asi znova, ne? Já nevím. Radši nebudu mačkat. Hou. A má tady Sky Living. To jsem ani nečekal, že mi to prostě bude takhle krásně. A fuj, teď jsem skočil sem. Tak to se zarečí zabiju, mohl jsem skočit do té vody, ale tohle je moc easy na to, abych skákal na nějakou červenou blbost. Ale no dobře, no tak jsem na ní skočil. Jo, to je ta modrá vlna, aha. Jsem si ji mohl všimnout. Ty musíš tady do pavučin. Jo, oni jsou na tom plotě. MLG skok se mi nepovedl. Tohle je MLG skok. Dobře, MLG skok uděláme normal skok a easy, jakože easy úplně, i když to moc easy nebylo. Malinko mi to spadlo, takže pokusíme se, aby to tentokrát už nespadlo. Takže pokusíme se, aby už to tentokrát nespadlo. Protože mě to normálně spadlo, já jsem sundal a spadlo to. Takže teď už to snad nespadne. A jdeme na Libraji, takže knihovnu. Takže úplná tma, že je tady vidět jako jako v takový té uzavřený místnosti. Jako tady, kde teď sedím. Tak tady je nějak taková ale přesná tma. Já nevím proč, ale mám tady prostě v mým... Mě místností je hroznou tmu. Je to úplně nechutné, že nevidím ani na klávesnici, proto si k Ježíškovi taky přeju svítící. To je už mě to fakt docela dlouho. To je, že mám prostě jenom hnusnou blbou normální, protože prostě není vidět. Takže tak. Proto bude nová, rozhodně. Krásná úchvata svítící. Ne, proč pořád takhle cheatuju hnusákuju ty dropry. Jsem nenormální úplně. Jo, tady si minule pamatuju, jak jsem tady skákala, vykládal ty blbosti, jakože tady jsou knížky od tohle spisovatele a tady od tohle, a tady od tohle, a tady od tohle. Já bych vám se nejradši dal tu ukázku videa, ale já jsem to přesně předevčírem. Všechny ty videa smazal. Já prostě nevím, já jsem je smazal, no. Výborně, jak jsme v kašničce, jo. Jinak má 5 fanoušků, no, má 5 fanoušků, je to tak, bych mohl konečně to tím natáčet, už se mi tam docela dost nahrávalo dílo a dokonce se mi tam i modpack, opravdu je tam i modpack, jako docela jsem se tomu teda divil, jako proč modpack, ale jo, jmenuje to vánoční modpack pro Lamyho. Tak já vám za to hrozně děkuju, že mi děláte i modfeky teda. Takže jako, je to nějaký diamond, tak za to chci hodně poděkovat. Díky, že mi chceš dělat modpeky, že jsi na mě prostě hodnej. Jo, musíš se skoknout. Jo, díky diamonde, díky! I believe I can fly. No, asi nějaký blbostní, ten mě nezajímají. Teď dungeon. A v dungeonu prší. To je neblbo. Ježiši. Jo, já mě to spadlo. OK, už jsem změnil počasí. Změnil počasí, tak. A teď jdu tedy to úplně užově přeskákat. Já jsem dub. Jsem něco jako MC Ožík Jožok.
Rohlík, že jo? Jinak už jsem se podíval na jeho YouTube kanál, to je úplně nejlepší YouTuber. Ten, kdo ho nemá rád, toho úplně popravím zaživa. Takže asi popravím i sebe. A ne z toho, že mi to nejde, ale prostě se asi taky popravím. Protože já Jožíka taky nesnaším. Tu nohu jednu. Nožík to bude. Ten tady skočil si 10 hodin. Nejlepší. Není to pravda, ale OK, bum. Takže jako poslední, ne, poslední je skiskrepu kaka. Ježiši, to nejde, ale to už víme z minula. Já jsem tohle nikdy neudělal, takže tohle bude asi můj první cheat mapy. Jo, tohle jsou skla. Tohle prostě celá tohle věc se musí takhle přeskočit. A tady dole se musí jít do tamtý vody. Zkoušel jsem to a nejde to, ale já nebudu cheatovat. Já to normálně zkusím bez cheatu. Doufám, že teďka, jak křičím, je slyším všichni sousedí. Protože když já nespím, tak ty rozmát nebude. Dámy a pánové, já jsem morbes. Dámy a pánové, já jsem morbes. Dámy a pánové, vyhlásku to. No tohle musím dát, dítě, to plně easy. To není možný, jak se mi to mohlo povíst. No tak to je nejlepší, ne? Teď máme greenhouse. Ježiši, pane bože. Sorry, že som vystrihol celý tento level. Naozaj sa mi nechcelo tam stále dávať smrť a efekt Y-a. Tady jen blbý sugar cane. Takže jo, vážení dámy a pánové, přecházíme na poslední level jménem The Level. A to je ten, který jsem celý cheatnul, protože prej nešel udělat. Tak asi mám teda pravdu, že nešel udělat. Protože on opravdu nejde udělat, vážení dámy a pánové. On opravdu nejde udělat. Že teďka, jak křičím, je slyším všichni sousedí. Protože když já nespím, tak ty rozpad nebude. Dámy a pánové, já jsem morbes. Dámy a pánové, já jsem morbes. Ty rozpad nebude. Dámy a pánové, vyhlásku to. Tak to se teda, tak to jsem se teda mailil. Mailil. What the fuck? Jo, jsem to dodělal,
Thank for playing this map. Maybe the builder. Redstone Air Commander supporter. Já si tady hřmím, je to to někdo. Se rozhodně jenom 10 proč. No, jen se bouchně. Doufám, že se vám video páč. Nezabudnite dať like a odber, alebo sa ti zaviruje počítač hrozlivým vírusom.